Já nehledám materiál, ale materiál hledá mě. Když se tak potuluju po té krajině, jo, a teď tady děláme takové ty průzkumy s různými psy, které už máme tady, myslím, 5. Jo, tak jako pořád něco nacházím, jo, takže jsem prostě prolézal různé smetiště a využil jsem třeba flašky a udělal jsem si jenom takovou lokální pro sebe malou instalaci. Takže v tom vidím takovou cestu, že tam třeba jsou někde flašky od oleje. Jednak jsem to dělal hrozně rád, že jsem vždycky ty smetiště vyzvedával, dával jsem to někde na větve u cest, ať to vidí, jako co tam ti bordeláři jako dělají. No ale pro mě to fungovalo výtvarně. Nebo jsem v rybníku, který má protrhlou hráz, takže tam jsem našel takovou starou lopatu, moc pěkně udělal na odhrnování sněhu. Tak to jsem udělal taky instalaci. Takže i tímto způsobem to jde. Teď jsem začal poslední takovou akci, co jsem udělal, tak bylo, že jsem napíchl nějaké peříčka na černý bez. A to jsem třeba dělal i do vlánu obilí, jako místo klásku jsem křepelčí peříčka. Takže prostě nemusí to být jako v té náročné poloze, takže můžete tímto způsobem, nebo focení, nebo i tím filmem, prostě člověk jak si naplňuje život. Vlastně člověk se marně snaží s odstupem času přiblížit tomu dětskému světu, jako kdy vlastně ta krajina, když jsme měli jakýsi zákaz, jo, ale byla prostě trochu v jiném stavu a podstatným způsobem nasměrovala jako, nebo prostě toho člověka tvořila. Vzhledem k tomu, že nejsem jako zas takový umělec nebo sochař podnikatel, tak se prostě přizpůsobuju možnostem, které jsou prostě k dispozici. Jo. Oni se pak sice propojují, to už je druhá věc, co člověk jaké téma přesně dělá, jo, nebo čím se zabývá, ale vždycky je určující možnost toho materiálu, který prostě určuje, s čím člověk bude dělat, jak s ním bude dělat dlouho, jo. Jak ho vlastně kde bude, tak ho taky ovlivňuje, jo, jak ho začne používat. Navíc mě vždycky zajímaly i ty jednotlivé technologie, které se vážou na ten materiál. Já si myslím, že i ty sochy, nebo to, co tady vznikalo, nebo to, co vzniká do toho Brna, tak je svým způsobem determinované vlastně tady tou lokalitou. Jo. Tak, jak vlastně žiju v jakési krajině, jakési prostředí, které vlastně skýtá určité možnosti, tak i pro tu tvorbu vlastně si tady v té lokalitě jako mám vytvořené jakési možnosti. Lítají nám tady vlaštovky. Ty brněnské symboly, jako je třeba MO, což je zkrátka Masarykův okruh, nebo velodrom, ten možná byl první. Velodrom je téma, které mě vždycky ten tvar mě šíleně jako mě uchvátil, jako, jo, to je nádhera.
A obzvlášť jako velodrom provedený v deskách, dřevěný, to je prostě skvostné dílo umělecké. Že? A když si vezmete o tom, a když toto rozšíříte, to je vlastně stadion, pak když se podíváme do minulosti a vezmeme si antické stadiony, tak to jsou nádherné věci, které maximálně využívají prostě prostředí krajinné. A prostě jsou to tak, jak jsou ty divadla, jo, tak jsou i ty stadiony velice citlivě umístěné a jsou to nádherné jako geometrické věci. Po prvních prostorových instalacích jsem se v zimních měsících začal věnovat kresbě, ale kresbě jako obrazu. Že to není kresba na papíru, vždycky na papíru jsou přípravné kresby. Ale tam jsem zúročoval právě tu zkušenost s tou instalací skel, kdy jsem prostě udělal nějaké první objekty v 86. a 7. roce. Teprve až tehdy tím focením, jako se to sklo začalo stávat jakýmsi nejen jako technickým materiálem, ale prostě začalo být velmi aktivní vůči tomu okolí a začalo jako fungovat jako objekty. No a tohle byl moment, který mě prostě přiměl k tomu kreslení. Samozřejmě to byl možná i jakýsi dobová záležitost. Začal jsem používat i jinou techniku, nejen grafit, ale prostě pastelkové podkresby. Tím, že je to za sklem, tak vlastně ty věci jsou takové utajené, nečitelné. Navíc se tam odráží člověk, takže se tam zase jako něco děje a když bude chtít divák jako nahlídnout na tu kresbu, co tam vlastně je a zjistit, jestli je tam někde nějaká jiná barva nebo co se děje, tak to možná vznikne v situaci, kdy tam bude vhodné světlo, jo, nebo prostě v nějakém úhlu, kdy se tam nebude jenom odrážet, tak jako bude možné tu kresbu nahlídnout. No jo, no, vzniká to na těch šarovech, no jasně. Jiná krajina nastartovala proces propojování vesnic, jo, to znamená, začalo to chodníkem, začalo to údržbou louky, takže jsme si rozšířili životní prostor. Já jsem si chtěl rozšířit vlastně tou jinou krajinou životní prostor a druhá věc byla ta, že jsem si říkal, jo, já bych si mohl udělat nějaké sochy. Nakonec i tady ty sochy, všechno pomaličku začalo fungovat, protože je to bod, kterému lidi chodí, kde se můžou zastavit jako, a nemají prostě někde, kde si řeknou, jo, tam dojdu a můžu jít zpátky. Jako. Takže to je takové nenásilné, takové pozvolné splývání s krajinou a přes ty lidi, jako, že se to prostě začíná propojovat. Že se z toho nemusíme z toho dělat jako něco, že jsem narušil ráz krajiny. Takže vlastně to byl takové pokus o to rozšířit si jaksi životní prostor, mezích možností, no, aby se tu dobře žilo. Víceméně lidi krajina vlastně nezajímá, což je velká škoda. Jako.